Zdravím vás, tentokrát máme speciální díl, který se bude vědě taky věnovat, ale trošku přece jenom jinou formou. Budeme se zabývat ufologií a záhadologií. Témata jsou poměrně jasné, stejně jako jsou jasní hosté. A to je Vladimír Šiška. Dobrý večer. Což je publicista, spisovatel. K němu se ještě dostaneme, představím Claire Klingenberg. Která je vlastně šéfkou evropských skeptiků, evropské skeptické organizace Česku existovali ty v Česku. Existovaly ty případy únosu UFO nebo hlášených únosů mimozemštiny? Měli jsme takzvané únosové zážitky. Mm. Je jich tam dokonce, počkejte, já vám to řeknu přesně, je jich tam 28 těch případů, které jsme řešili. Ale ve velké většině, i když ne všechny, ale ve velké většině to byly případy, které se daly vysvětlit jednou takovou nepříjemnou záležitostí a to jsou spánkové poruchy. Hmm. To jsou poruchy spánku, kdy ten člověk má opravdu, je znehybněný, nemůže se pohybovat, má pocit, že mu probíhá po těle brnění a má zvukový i, má sluchový i zrakový halucinace. Jo, takže tam to hraje asi hodně velkou roli. Samozřejmě ne všechny z případy se dají tak vysvětlit, ale hraje to tam hodně velkou roli. Ale já jsem chtěl ještě jednu věc podotknout, jak mluvíte o letajících talířích, tak víte, že ten Kenneth Arnold, když to viděl, takže vůbec neviděl letající talíř. Ano, on to vlastně neřekl. To vytvořil, on řekl, jen... že to byl disk a ano, teprve později si tomu předřadilo to letající on, on řekl, talíř. On, oni se ho novináři zeptali, jak se to pohyboval. A on řekl, jako když hodíte talířek po vodě a byl na světě letající talíř. On viděl nějaký uh, e, boomerang dokonce, Prostě a zatím nějaký plochý objekty. A je taky zajímavé, jak se v čase mění to pojmenování. Nejdřív to byly létající talíře a předpokládali se s jistotou ty mimozemštění. Potom se změnilo pojmenování poměrně, to bylo někdy v roce 1952, když byla tam modrá kniha v Americe, tak to změnili na poměrně neutrální název neidentifikované létající objekty, UFO. A dneska už i tenhle ten název trošku jakoby zasmrádnul, a už se tomu vyhýbají v Americe a už jsou to UAP. Ne, a jenom, jenom, vzdušné jenom, výbají, jenom já bych to jako doplnila no. ty, ty, oficiální zkoumání, ano. jako právě, jak jsme se bavili, ta, předtím, to to nebyly jen líto, <laughs> námořnická vyšetřovací zpravodajská, ne, vyšetřovací námořnická služba, mm. to ta už nazývá, jak jsi říkal, UAP. UAP. Protože už samozřejmě nechtějí to UFO, protože to má na sobě už ten obrovský nános. Už, už, už prostě oni sami jako někde tam napsali, že prostě je to zprofanovaný ten název, mm. že raději používají tohle, mm. jo? Takže Zeptám se na stejnou, stejnou otázku. A jsou v těch Spojených státech, my známe všichni, rozvel, samozřejmě havárie v Rozvelu a pitvy mimozemštěnů. jsou vlastně ve Spojených státech dneska jako by skutečně případy podobné, jako teda by byl je ten český pro, pro pana Šišku, je i pro vás, nebo vůbec je nějaký jakoby, z případ skutečně jako zajímavého sledování UFO, něčeho, co nešlo vysvětlit? Teď jako ve smyslu unosu nebo ve smyslu sledování nějakého nevím, objektu? Ve smyslu sledování nějakého objektu. Tam je problém, že když se nějak rozkřikne, že byl nějaký objekt, tak který právě sledovala armáda, tak armáda samozřejmě chce pustit žádné informace dál. Takže potom je tam hrozně moc prostoru pro konspirace. A těch surových dat, kterým se může normální člověk dostat, je hrozně málo. Takže tam může to být mnoho vysvětlených objektů, ale pro veřejnost nevysvětlených. A nějaký přesně konkrétní nemůžu jmenovat, to, toho, takových jako různých je docela, docela dost. <zvící> Máme nějaký důkaz, že by to skutečně mohla být uh, mimozemštěné? Byl vůbec někdy vlastně nějaký důkaz, jakoby, protože uh, co v podstatě vždycky byly sledovány nějaké jakoby, předměty, nějaké jako objekty, které jako létaly a my jsme vlastně, nebo v podstatě jsme se přijala obecně ta myšlenka, jsou to mimozemštěné. To pozorování létajících talířů, malých zelených mužičků, je to pozorování jakoby mimozemštěnů ale vlastně by byl někdy vůbec nějaký jako důkaz nebo jakoby nějaká indicie, která by vedla k tomu, že, že ten fenomén UFO, ať už jsou to trouhelníky, ať už jsou to bumerangy, ať už jsou to vlastně polotalíře nebo talíře, že jsou to skutečně mimozemštěné. Já řeknu tu strašnou větu. My jsme, my jsme to ani nevyvrátili, ale ani nepotvrdili. Jo? A opravdu je to tak. Prostě... Tady je dobrý si uvědomit, ty trůhelníky nás taky trápily, trůhelníky pozorovaný. Jo, a taky, taky, jsme měli podezření, že jde o nějaký letadla, nebo tak ptali jsme se armády, samozřejmě armáda. Zrovna tak v Americe se vědci dokonce chtěli po armádě, aby jim dali data z těch pozorování, které mm. oni dělali. A samozřejmě si ničeho takového nedočkali, protože ty data jsou získané z letadel moderních, kde prostě se tají tyhle ty věci, jak oni je získávají to je strašně těžký a já si myslím, že jako by měli uh, jedno, jeden problém, takhle, tam je jeden problém. UFO zcela určitě není jedna věc. Ty případy, které máme, které nám zůstaly nevysvětlené, tak oni, uh, oni prostě ne, ne, nestane se, nikdy se nemůže stát, že přijde někdo a řekne, heuráka, přišel jsem na to, co je UFO. Prostě ne, nepřijde, protože to uh, přijde někdo a řekne, část těch UFO jsou, dejme tomu, neznámé přírodní jevy. Pak přijde druhý a řekne, část těch pozorovaných UFO, třeba nevím, ty trojuhelníky, jsou tamhle zkoušeny nějaký nový letadla nebo drony. Jo? Ale nestane se, že by najednou někdo šmahem vysvětlil všechny pozorování UFO. Protože to není jedna věc. Ale hmm. zase je hezký sledovat, jak uh, ty jakoby fenomény, jako například ten únos, která, který uh, v mnoha případech se dá vysvětlit, paralýzou, vlastně dřív byly zase démoni. Že jste mm -hmm. lidi to projektovali, démony, kterým se na hrudi, ty, ty uh, mourci se jim říkalo, sukubus, a potom i sukubus inkubus, a v tom českém prostředí je oh. mourec. A potom se vlastně to přeneslo, že to, to jsou mimozemštění a vidíme krásně, jak to. Ta doba, to prostředí, ten zájem, co je v té kultuře, se promítá do těch představ? Ono vždycky. Ono Když i ty to... mimozemštění že no. To co, to, co, dřív bylo posednutí teda čarodejnicí, tak následně bylo považováno za, za únos mimo Nebo útok demona, no. tak následně bylo no. A to vlastně únos vidíme třeba i u těch chemtrails, že, že původně to byly čarodějnici, který práškovali po les z zkoštěte, a pak už dneska jsou to letadla. Vlastně pořád ta myšlenka je stejná, že nějakým způsobem nám někdo chce z toho škodit, že jo, nám kazit úrodu, dneska teda je to ovládání mysli, ale, ale tak, ale... Pořád tam, jako tam ta, to vlákno myšlenky tam je. Samozřejmě velmi zajímavým součástí toho celého toho fenoménu jsou UFO kontaktéři. To znamená, že, že my vlastně známe ty, ty, slavné zahraniční kontaktéry. My jsme měli kontaktéry i v Česku, takže my jsme v tomhle úžasní, tak kromě ano, teda slavne. sledování UFO jsme drželi kontakt s dobou e, prst na tepu doby, co se týče e, teda komunikace s mimozemšťany. E, Mluvili jste někdy s Ivo A. Bendou? Bavili jste se? <laughs> Povídejte. Tak to je, myslím, že teda, všechny, teda všechny, teda myslím, všechny že pamětníky dobře 90. let. Samozřejmě Ivo A. Benda byl obrovský fenomén ve směrní lidé. A, no, takže... Bavili, ale já takhle. Já jednu věc, se jich musím zastat. Já si myslím, že možná někteří z těch kontaktérů to jsou docela jako hodní lidé. A co? všimněte si, co oni říkají. Jsou tady naši vesmírní bratři a co po nás chtějí? Aby jsme přestali válčit, aby jsme se k sobě hezky chovali, jo, aby jsme prostě neničili přírodu. To všechno oni říkají. A já si myslím, že tam možná funguje nějaký psychologický jev, něco, s čím se třeba setkáváme u dětí, které byly třeba znásilněný nějakým dospělým. A oni říkají, že prostě oni vám řeknou, že, to, že jim ublížil nějaký medvěd. Třeba. Hmm. A dáte, kdybyste je dali na detektor lži, tak prostě ten vám to potvrdí, že mluví pravdu, že opravdu to byl medvěd, protože v jejich vědomí, eh, jejich vědomí si přetvoří nějakou snesitelnější vzpomínku. Něco, něco, co jim umožní se smířit s tou realitou. A něco podobného, by mohlo fungovat u některých těch kontakterů, který prostě jim jejich podvědomí vyrobí prostě něco. Jo, a oni začnou psát automatickým písmem a teď píšou ty... Jo, takže tam si myslím, že jako může fungovat tohleto. Jo, ale samozřejmě, mluvil jsi tady o chemtrails, mě naučila záhodologie jednu věc. Já jsem, místo aby mě přivedla ke spikleneckým teoriím, tak mě naopak přivedla k tomu, že daleko víc věřím vědě, protože ta věda mi dává odpovědi. Tak, my vám taky dáme odpovědi na vaše otázky, můžete nám psát uh, dotazy. Uh, já je tady saduju. Uh, zatím víme, že mimozemšťané byl si přijeli pro Elvise. Tak děkujeme za informaci. Je tam, je, je tam u tam Každopádně můžete položit jakékoliv jiné dotazy. Naším hostem je Vladimír Šiška, vedoucí projektu Záře, který vlastně od roku 1992 monitoroval hlášení o výskytu UFO nad Českou republikou, nad Českem a, a vůbec dalších fenoménů. A taky Claire Klingenberg, která je vlastně šéfkou Evropské skeptické organizace která se mimo jiné vlastně zabývá vědeckým zkoumáním paranormálních fenoménů a, a víry vlastně v paranormální, paranormální fenomény. Takže uh, můžete se ptát, my budeme odpovídat. Zatím se bavíme o množenšťanech, už tady byl dotaz, jestli Pottergeist už byl, ne, Pottergeist teprve bude. <laughs> tak, uh, Ti ufokontaktéři, to byl vlastně velký taky světový fenomén, napsali o tom spoustu knih, já jsem v 90. letech kupoval veškerou ufologickou publikaci, maminka mě za toho nenáviděla, Do dneška toho mám plný, mám toho plný plnou knihovnu ještě, jakoby v Bruntále, takže máme spoustu příběhů teda o UFO kontakterech, tak nejen teda o Ivoa Bendovi, ale švýcarský UFO kontaktér kterou později že, vykládal, takže vykrádal i takže takových... Minulý týden mi psal nějakýho jeho si nechci spolupracovat. No. <laughs> takže pořád je to živé. Jak, je vůbec se kritická věda nebo racionální věda kouká nebo skeptici, jak se dívají na tenhle ten příběh UFO kontakterů? Tak uh, UFO kontaktéři nebyli channeling, to byl taky obrovský hit z toho přelomu 80. 90. let, obzvlášť. A tam zase, já se se vrátím k tomu, co jsem říkala před chvíli, že tam vidíme vlastně fenomén, který jsme velmi dobře znali, přetvořený úplně do nového kabátu. A tím myslím spiritistická média, která byla populární v 19. století, které se zase propojovaly se záhrobím vzduchy, které budeme řešit později. A teď najednou zase máme ty stejné, jako by stejný typ osob, které se ale propojí najednou, už to není duch, není to nějaká zesnulá babička, ale je to uh, mimozemštěn 3000 let starý, který má veškeré moudro a které nám vzděluje. A tu českou scénu, uh, tak už neznám, takže nemůžu komentovat, ale v, te, v těch státech není, nemůžu úplně říct, že by všichni ty lidé byli, se dali považovat za dobré lidi. V tom smyslu, že mnozí na tom velmi tvrdě vydělávali, mnozí právě to potom už přetvořili jako toho vystoupení, skoro jako z kritických médií, že právě kontaktovali skrze ty mimozemštěny, dělali jako věždby pro ty lidi a byl to takový jako hmm. nový způsob ještění, nový způsob výkladu a nový typ biznesu, a který byl ve své době velmi populární, velmi výdělečný. Hmm. Jsou ještě dneska nějaký slavní ufokontaktéři ve Spojených státech? Hmm. Jako v, už ne už ku podivu si zase se vrací ty spiritistická média, ty začínají zase znovu populární, ale, ale UFO kontaktéři už, už, vůbec. Tam vlastně ten, ta historie toho skepticismu má hrozně hezký příběh s tím channelingem. A to je, že ten zakladatel toho moderního skeptického hnutí, James Randy, a si našel mladého chlavce, to zní strašně, a, ale a, s tímto chlochem se domluvili, že právě on ho naučí, jak předstírat, že je kontaktér a budou dělat vystoupení do Austrálie. Uh, musíme si uvědomit, že to je před předinternetová doba, takže uh, to nebyl problém tam poslat jenom ty mediální výstupy, které chtěli, ten příběh, který chtěli, ale lidé tam byli na na obrovský stadion, na to se dá setkat s tímto chlapcem, který teda skrz něj mluví. A uh, se omlouvám, jsem zapomněla jméno toho konkrétního mimozemštěna, ale prostě tento, tento velký mimozemštěn. No, proběhl ten večer lidé přísahali, jak jsou rádi, že se s ním potkali, že z ní cítí tu mimozemskou energii, že jsou prostě uzdravení, že se cítí fantasticky a na konci toho večera odhalili, že to je celé podvod, že to bylo připravené kouzelnické vystoupení, používající mnoho těch klasických kouzelnických technik, které právě způsobují, vytvářejí ten dojem, že se jedná o skutečnou schopnost. Ale ty na tom nevěřili. Odmítali tomu věřit, že prostě ne, že se prostě napálili. A ono to teda nebylo úplně dobrý nápad, je ten Carlos Hoax, jak se to dneska tomu říká, protože všichni lidé se naštvaní. Nikdo se neodešel poučen, protože za čtyři měsíce to udělal někdo úplně jiný, úplně stejný hoax a lidi se na to nachytali úplně stejně v Austrálie. Austrálii. A média byla naštvaná, náštěvníci, to, někoho to vlastně nepřesvědčilo, ale bylo to aspoň takhle zpětně, se může pít, že to je taková hezká demonstrace, jak ten fenomén pořád funguje stejně, akorát se přetváří ten image a ten marketing kolem sebe. Mhm. Takže se může stát, že to je vlastně pořád ten samý fenomen, který akorát mu dáváme nějaký jako jiný význam, jiné vlastně názvo sloví. To znamená, že dřív to byla čarodejnice honduchů, a že dřív se zjevovaly přízraky nebo Pana Maria, mhm. ta velice ráda se zjevuje a, a následně Fátimská zjevení. Takže kdyby Fátimská zjevení se odehrála o 60 let později, tak by to zase třeba byl Aštar Šeran. No. Jeden, jeden, to tak jako vnímá. No. A co, co vy na to vlastně? Jeden, na jeden ten známý ufolog Jacques Vallée, což je ufolog francouzského původu, žijící v Americe, napsal moc pěknou knižku. Právě to vzal úplně z jiného z eh, pohledu. A napsal moc pěknou knižku, která se jmenuje Pas do Magonie. A Magonie, to je prostě vlastně eh, legendární země, která prostě leží někde, kam byly unášeny ti lidi. A on vlastně všechny tyhle ty historky porovnával s mytologií mm -hmm. a zjistil, že opravdu prostě tam jsou stejný vzorce chování, stejný, stejný tyhle ty... On to bral docela vážně, takže říkal, no ono to není tak úplně vyloučený, že se opravdu s lidma něco děje a že to je v rovině prostě těch jejich vědomí, jo. Ale to, že pak jsou ty lidi zklamaný a že se jako nenechají, nenechaj to vysvětlení. Já se s tím setkával každý den v projektu Záře, kdy mě manželka říkala, hele, nediv se, že ti ty lidi, občas samozřejmě byli na mě i oškliví, že, že ti ty lidi nemají rádi, protože on ti každý nahlásí, že pozoroval UFO, že pozoroval něco zvláštního. Každý si myslí, že to jeho pozorování je úplně jedinečný a, a, a úžasný a tohleto. A ty mu řekne, že viděl letající lampiony. No on tě musí za to nenávidět. Ty jsi mu úplně prostě zkazil, jo, prostě mm -hmm. zkazil tu představu, že prostě viděl něco úžasného. A, a opravdu někdy se s tím jako lidi nechtějí smířit, tak jako je evidentní, vidím jako opravdu, co pozorovali, jo, prostě to je. Hmm. To znamená dobře. <laughs> ale to konec konců bylo vlastně i, i to nebo dneška heslo těch amerických ufologů, že jo? I won't believe, nebo I believe, ano. já I věřím. I, I, I won't chci věřit, jo. Takže vlastně tam byla ta touha, jakoby, a samozřejmě v okamžiku, kdy jako by měli pocit, že našli ten důkaz, že, že to viděli, tak byli z toho hrozně zklamaní. Já se zeptám, no. má, máme tady dotazy, s fenoménem UFO by byly spojeny kruhy v obilí. Mm. ty už nám taky zmizely, stejně jako projekt Záře nám letos zmizí nebo zmizel, a tak vlastně nám jakoby se ztratily i, i kruhy v obilí. A jak byste vlastně, zkoumali jste takový v obilí, chodili jste chtěl, tam? Ano, chtěl bych věřit. Ne, my máme, my, my, máme, my máme v logu našeho projektu, je, nechceme věřit, chceme vědět. jo. A ono je to stejný i s těma kruhama v obilí. Tam je trošičku hlubší ten propad toho, my jsme jich zkoumali, já nevím, přes tři stovky. A tam to je tam za, za posledních 30 let no, právě. se objevilo kolem 300 kruh v obilí v České, v České republice. to řekl úplně přesně. To je hrozně zajímavé číslo, já jsem netušil, že jich bylo tolik. E, úplně přesně, jich je 371. 371 kruhů v obilí. Těch opravdu těch obilných hmm. kruhů, jo. Nemyslím teďko ty e, výlí kruhy třeba, který dělají v trávě e, pod houbí hůb, to jsme taky zjistili postupně a lidi to hlásili. Ale e, opravdu to polehlé obilí. E, z toho je obrovský jako problém, že to je obrovský, e, obrovský velký procento padělků. Prostě opravdu většina, drtivá většina prostě těch kruhů jsou evidentní padělky, které vytvářejí lidi. I ty složitý velký piktogramy, viděl jsem video, kdy se Britové chlubili nějaká skupina, asi ve čtyřech lidech, udělali během pár hodin v noci prostě Udělali obrovský piktogram, snad skoro kilometr dlouhý, A krásný. A nádherný, jako no. opravdu pěkný. Jako, to by zemědělci asi neřekli. Ale... <laughs> ale, no, zemědělci to tak nenazývají, já se nedivím. Je to ničení majetku. Ale je, je prostě vidět, věřte lidem, že dokážou úžasné věci, když chtějí. To prostě, to jsme se přesvědčili. Ale jsou tam, je tam několik málo případů, kde jsme naměřili věci, které by tam neměly být. Tak to mě zajímá. A e, dali jsme vzorek z polehlé části pole, mimo, část, mimo pole že jo, dali jsme e, laborce e, v tom, a oni zjistili, že ten vnitřek toho stébla v tom ohnutí, myslím, že šlo o Vojtěžku tehdy, ne, takový docela netypický, že ten vnitřek stébla je spálený a povrch toho stébla, kde je pokožka a ty, ty cévy a tohleto, tak je v pořádku a funguje dál. Jo. A to neuděláte, by musel někdo chodit s mikrovlnkou po poli. A to byl jeden vzorek nebo jich bylo víc? To jich bylo víc, mm -hmm. z toho, momentálně z toho jednoho kruhu a těch takových podobných věcí, prostě myslím, že to byly asi čtyři nebo pět lokalit, jo, mm -hmm. kde jsme tohleto, kde jsme takovýhle nějaký věci objevili. Moje hypotéza je, samozřejmě, že to nedělají mimozněmště to to blbost, protože to by jim nikdo nerozuměl, když tam dělají nějaké symboly. Navíc to jsou většinou velmi jednoduché kruhy, takový ty, který teda považujeme, že asi jsou skutečný, jo, nebo autentický, nebo jak to chcete říct. Ale já si myslím, že pravdu má jeden, jeden bodrý Morava, který nám napsal velice krásný dopis kdysi, že když byl malý, tak ho vodili v 50. letech, vodil tatínek na pole, aby se podívali, jak se hospodaří na jejich nový majetku, na jejich bývalý majetku a viděli tam nad polem nějaký světla na modralí. A on se ptal tatínka, co to je a tatínek říkal, to je elektrika. Jak je sucho jak se ty klasy třou o sebe, tak tam vzniká elektrika. A až padne rosa, tak se to vybije a ty klasy to podtrhne. A že prý se tam druhý den byli podívat ráno a byli na tom místě přesně takový kruhy, jako teďko vidíte v těch časopisech že jako statická elektřina. Takže nějaký hodně netypický druh výboje, hodně vzácný druh výboje, asi, jo, prostě já si myslím, že právě tyhle ty hodně záhad vzniká tím, že jsou málo častý. Že jsou málo častý a nejsou příliš, jo, navíc tady hraje roli, bohužel, ty padělky, které úplně ničí, jako normální, seriózní zkoumání těch věcí. Protože, vemte si, my jsme amatéři, jezdíme za vlastní peníze ve vlastním volném čase prostě na, na pole, kde pak hned při prvním pohledu vidíme, že to je udělaný prostě s prkinkem že jo, ten kruh. Jo, tak prostě je nám to líto a, a, takových případů je více jak 90%. Jo. Důkazy o mimozemšťanech, o návštěvách z vesmíru v historii, tak... Máme případy, které jsou nevysvětlené. Kdekoliv v Čechách kopneš, tak na ty kilty narazíš. Průkaz se tam prošel, takhle namaloval prstem přesně tu spirálu. Albatros pilot hlásil, že to nevidí. Na radaru to bylo. On říkal, už bych to nikdy nechtěl zažít. Je to poměr. Tady se mi to rozsvítil, tady je duch a jak vím, že to je duch, no protože se mi to rozsvítilo. V tom šumu zaslechnete i třeba rozumný slovo. Kromě tady těch jakoby, elektromagnetických polí, měříčů elektromagnetického pole se právě chytají ty EVP, ty Electronic hmm. Voice Phenomena. Ten poltergeist je přece trochu jako jiný fenomén. Teď vám řeknu něco hrozného, tady paní skeptička se bude určitě hrozně smát.